Bějám, tady je Happy Chicken 48. V mojem bytě ale. Ano, tady je Hiras a žere si koláček. Ano, koláček už letí. Ano. Surprise, motherfucker. Ale nemrdej se tady s tím. Já vím, že to tady nemám zrovna luxusní. Ej, vole, úplně plazmovka, že jo? Tady máme plazmovku. No, máme větší. Příští vlog bude u mě v bytě. Sorry, adresu vám nedám, dávejte mi lajky, dislikey, odebírat. A jeho číslo dávaj do popisku, komentáře dávaj svoje číslo. Tak jo. A i svoje číslo začnu dávat. No, tady mám květiny. Ano, a tady mají kraba, který na mě útočí. A taky kaktus to je. A taky kaktus, ano, na kaktus nesmíme zapomenout. A tady máme mimozemšťanka. Ano, mimozemšťan. Ano, proč mu říkáte mimozemšťan? Nevím, proč mu říkáme mimozemšťan. Původně jsme mu říkali mimoněk. Že jo, mimoněku. Je, vy máte úplně stejnou lampu jako my. Copyright! My jsme ho měli první. To je pravda. My. Ne. Já mám masožravku, kterou... Vy jste ji měli první? Bacha, naštvaný děda s rýčem, který chce zabít. Děda, jo. Teďka by se Co máš zmi... v kapse? Nic. A já mám v kapse džus. Hej, neopíč se. Džus. No, je taky imbecil. Tak jo, dámy a panové, tento vlog nebyl sice ten nejlepší. Ha, mám džus. To není džus. No, je žlutý. Tak mi dej napít. Ne, to moje, nedal. Jsou radní chcánky, prosím tě. Tak jo, dámy a panové, já se s vámi... z hajzlu. Já se musím s váma dneska rozloučit. Vím, že tento vlog nebyl sice nic moc, ale dávejte lajky, mě jedno jestli aj dislikey a hlavně odebírejte. Vaša.